Dobrý den vám všem. Já vás vítám na první přednášce jarního přednáškového cyklu a jaro evidentně začíná. Vítám vás účastníky a vítám hlavně novopečeného nebo relativně novopečeného předsedu České botanické společnosti a jak bývalý předseda zavedl hezkou tradici inauguračních přednášek, tak pan předseda se uvolil, že dneska bude mít inaugurační přednášku a já tady budu zdržovat téma přednášky. Vidíte a předávám Milanovi slovo. Děkuji. Já jsem přemýšlel, co by mělo být, když jsem se dozvěděl, že vlastně mám mít inaugurační přednášku, což si myslím, že je jako dobrá tradice, to ve vědeckých společnostech tak bývá a mělo by to tak být. Tak jsem přemýšlel, o čem bych měl přednášet. Většinou tady tyhle ty přednášky mají nějak shrnout to hlavní, co ten člověk dělá a dát nějaké perspektivy do budoucna. Ale asi to hlavní, co já dělám, tak je tvorba velkých botanických databází, vegetačních, floristických a jejich potom využití k syntézám vegetace, flory přes velká území. Jenže tohle téma jsem slíbil už předtím tady Tomášovi Herbenovi, že to budu přednášet na semináři katedrovém, který bude za 14 dní. A proto jsem se rozhodl, že dneska zvolím jiné téma. Téma, které je možná trošku terénnější a tudíž doufám i trošku bližší velké části členů České botanické společnosti, taky se týká mého regionu a taky je to téma, na kterém pracovali moji předchůdci a učitelé a kolegové na Ústavu botaniky a zoologie nebo obecně na botanickém pracovišti Masarykovy univerzity. A proto bych chtěl tuhle přednášku věnovat. Co? Aha, dobře, děkuji. Proto bych chtěl tuto přednášku věnovat jednak docentu Janu Šmardovi, který byl vedoucí katedry botaniky na Masarykově univerzitě v 50. letech a ve stejné době se zabýval výzkumem flory jihomoravských slanisk, který shrnul v tomto díle z roku 53. Potom profesoru Jiřímu Vichterkovi, což byl můj školitel dizertační práce, poté co se v 90. letech vrátil na univerzitu po tom, čemu říkal moje vyhnanství, kdy po roce 68 byl z univerzity propuštěn, ale ještě předtím v 60. letech se také velmi intenzivně zabýval výzkumem halofytní vegetace Jižní Moravy a Jižního Slovenska a shrnul to tady v této monografii z roku 73, což byla jeho poslední publikace předtím, než mu bylo zakázáno publikovat cokoliv. A ten třetí, komu tuhle přednášku věnuji, je můj dlouholetý kolega a kamarád Vítek Grulich, který v roce 87, ještě předtím, než dělal na univerzitě, tak vydal tuhle brožuru, ve které shrnul veškeré floristické a hrbářové nálezy k flóře jihomoravských halofytů od začátku floristického výzkumu. A náhodou zrovna dnes jsou to přesně 3 roky od dne, kdy Vítek Grulich předčasně odešel z tohoto světa a Česká botanická společnost rozhodnutím hlavního výboru vytvořila novou cenu Víta Grulicha za nejlepší floristický nález uplynulého roku, což je cena, která jednak jej bude připomínat a jednak je to cena, která by měla ocenit práci, to množství práce, kterou floristé a terénní botanici odvádějí v terénu a díky kterým pak máme taková výborná data, jaká v Česku máme. Tedy slaniska. Přednáška se bude týkat slanisek a není slanisko jako slanisko. O slaniskách v mezinárodní literatuře se často mluví jako o těch slaniscích přímořských. Přímořská slaniska, jako toto slanisko na pobřeží Severního moře v Německu, jsou zaplavovaná vodou, jak jde příliv a odliv 2krát denně. A ta sůl, která způsobuje slanost přímořských slanisk, je zejména chlorid sodný, protože mořská voda je slaná kvůli chloridu sodnému.
Když je to v tom reliefu trošku výš, tak se dostáváme do něčeho, čemu říkají middle salt marsh nebo high salt marsh, čili takové to vyšší slanisko, které má charakter spíš nějakých vlhkých slaných luk. Já se ale budu v této přednášce zabývat slanisky vnitrozemskými, protože Jižní Morava naposled měla moře v miocénu a ta vnitrozemská slaniska se vyskytují v suchých rovinatých oblastech a důležité je, že jsou suché a když jsou suché, tak výpar vody z půdy převažuje nad srážkami. A ta voda, co vzlíná kapilárními pory, tak má rozpuštěné soli, voda se vypaří a ty soli zůstanou na půdním povrchu nebo kousek pod povrchem jako krystaly. A slaniska vnitrozemská nejsou tvořena jenom ionty chloru a sodíku, ale je tam to spektrum iontů daleko širší. Je tam sodík, draslík, vápník, hořčík a jsou to uhličitany, sírany a chloridy, ale těch chloridů relativně málo. No a v rámci těch vnitrozemských slanisk je také hodně různých biotopů. Máme slané stepy, jako tahle step z festuka pulchra, čili pseudovína na Hortobáčské pustě v Maďarsku. Máme slané louky, které jsou vlhčí, jako tato slaná louka s hvězdnicí panonskou Tripolium panonicum u Neziderského jezera v Rakousku. A máme slaná jezera, která jsou velmi mělká. V zimě a na jaře jsou naplněná mělkou vrstvou vody, která postupně vysíchá. Často jsou bezotoká, takže ta voda neodtéká. Ta se prostě vypařuje a když se vypaří v létě, tak to na tom slaném jezeře vypadá takhle. Je to rozpukané a je to bílé, protože jsou tam výkvěty solí a vyskytují se tam třeba solničky, jako je tady tahleta Sveda panonika, solnička panonská. My jsme se trošku zabývali tou salinitou panonských slanisk, jak jsou moc slaná a které ionty to způsobují, s postdoktorantkou Ricardou Pech z Německa, která předtím zpracovávala na dizertačku vegetaci slanisk na Baltu a potom přišla na postdoc k nám a zajímala se o ta vnitrozemská slaniska. Udělala strašně moc práce, projela všechna tato území, tady vlevo nahoře, to je Jižní Morava, pak je tam Malá Uherská nížina, Velká Uherská nížina, Transylvánská pánev a Moldávie. Na některých těch výletech jsme byli s ní, já a různí kolegové od nás ústavu a všude odebrala půdní vzorky. Udělala také fytocenologické snímky, ale půdní vzorky, které potom v naší ústavní laboratoři delší dobu analyzovali. A tady toto je jenom salinita. Salinita, čili slanost těch půd, se měří pomocí elektrické konduktivity roztoku, co se udělá z té půdy. Jo, tam se dají elektrody, změří se, jak ten roztok je vodivý a když je vodivý, tak to znamená, že jsou tam ionty a kvůli nim to vede. Takže salinita se měří prostřednictvím elektrické konduktivity a tady udělala 5 kategorií konduktivity. To modré, u každého toho regionu, je tam 5 regionů a je tam 5 tady těch sloupečků. Ty sloupečky jsou různě vysoké, protože je tam různý počet lokalit, čili to je jenom o tom, jak intenzivně se vzorkovalo a kolik lokalit se v daném regionu navštívilo. A důležité je rozložení těch barev. To modré nahoře, tak to jsou ta nejméně slaná slaniska, ty nejméně slané půdy. To červené dole, to jsou ty nejvíc slané a ty nejvíc slané, to jsou v podstatě ta slaná jezera, která u nás dneska už nemáme, která jsou třeba ve Vojvodině, jo, nebo v Kiškunšágu v Maďarsku, potom v té transylvánské pánvi a v Moldávii. No ale když se podíváte tam vlevo nahoru, na tu Jižní Moravu, tak s výjimkou toho, že tam nejsou ty půdy, ty nejslanější, kvůli tomu, že tam nejsou ta slaná jezera, tak je tam i relativně málo toho modrého. Jo? Což znamená, že ta slaniska na Jižní Moravě v podstatě nejsou nějak méně slaná než slaniska v
v centrálním Maďarsku. Naopak v centrálním Maďarsku na pustě převažují ty modré. Jo, přijedete tam, je tam třeba slaná step, spousta halofitů, ale ta salinita měřená elektrickou konduktivitou není tak velká. Čili jihomoravská slaniska oproti jiným slaniskům jihovýchodní Evropy nejsou nějak výrazně méně slaná, jak bychom si možná mysleli. No a kromě salinity Ricarda zkoumala také složení jontů. Jestli to složení jontů nějakým způsobem ovlivňuje výskyt určitých rostlinných druhů nebo rostlinných společenstev. A všechny ty vzorky, co měla, tak v nich stanovila nejen konduktivitu, ale i jednotlivé jonty. Sodík, draslík, hořčík, vápník, uhličitany, chloridy a sírany. A tato data potom nějakou klasifikační analýzou, podobnou, jaká se dělá třeba s fytocenologickými snímky, že se nakonec dostanou skupiny, tak rozdělila na 5 skupin. A jsou to skupiny na základě chemického složení půdy. A tady vidíme, že ten sloupeček, je to v hmotnosti těch jontů na kilogram půdy, čili čím větší sloupeček, tím víc jontů tam je. Tyto jsou nejslanější, tyto jsou nejméně slané. A z těch 3 nejslanějších, tady to červené uprostřed, to je sodík a modré je chlor. Čili toto je typ, kde je hodně chloridu sodného, hodně kuchyňské sody. Tady máme typ, kde je relativně větší zastoupení nahoře toho žlutého, to je hořčík, a zeleného to jsou sírany, síran hořečnatý, to jsou hořké soli. A to třetí potom, to fialové, to jsou uhličitany a červené sodík, čili to je soda. Jo? Uhličitan sodný je soda. Čili toto je chloridový typ, toto je hořký, síranový, sírano-hořečnatý typ a toto je ten sodný typ slanisk. A tady toto jsou nějaké, tam už těch jontů moc není, to není tak moc slané. Kde se vyskytují? Toto je A, B, C, D, E. Tady máme ty mapy barevné A, B, C, D, E. A když se podíváte na mapy, kde je Jižní Morava, tak na Jižní Moravě máme tady tento druhý typ. Čili u nás na Jižní Moravě máme ty hořké soli, což je relativně výjimka. Oni jsou i jinde, ale není jich tam tak moc. A co nemáme, tak nemáme ty soli na bázi chloridu sodného a nemáme ty soli na bázi sody, které jsou víc potom v Maďarsku a jinde. No a všude jsou pak rozšířené tady ty poslední 2 typy DE, které jsou relativně málo slané. Čili takhle to vypadá z jonty a ono to má velmi silnou korelaci s vegetací a s diverzitou vegetace. Na všech těch lokalitách jsme dělali fytocenologické snímky a toto jsou počty druhů na fytocenologický snímek. Ty snímky byly zhruba stejné velikosti. V tom prvním a třetím typu, tady v tom chloridovém a sodném, je málo druhů a v těch ostatních, včetně toho našeho hořkého, tak je těch druhů víc. Ale když se vezme podíl halofitů, tak je to naopak. Nejvíc halofitů je tady v těchto a naopak málo halofitů, málo relativně halofitů, i když je tam víc druhů, je tady v těchto ostatních. Čili čím jsou ta naše jihomoravská slaniska zajímavá, jsou tam hořké soli, je tam relativně hodně druhů, jako slaniska obecně jsou druhově relativně chudá, ale v rámci slanisk je tam relativně hodně druhů, ale zase tam nemáme tak velké zastoupení těch halofitů. Jo, a proto na Jižní Moravě jsou takovéhle minerálky, hořké minerálky jako šaratica, pijte šaratici z rychlý váš krok, že jo, založené na bázi těch síranů hořečnatých nebo síranu sodného, Glauberova sůl, že jo, nebo hořká sůl. Tak, to je kontext, panonský kontext jihomoravských slanisk. A teď se podíváme na Jižní Moravu a uděláme si nějaký regionální přehled. Když byl covid v roce 2020, tak jsme byli zavření v lockdownu a strašně jsme se těšili, až půjdeme do terénu, tak jsem v létě, v srpnu, kdy to šlo plus minus,
vytáhnul skupinu studentů, kteří byli strašně nadšení, protože se dostali konečně do terénu a objeli jsme během toho srpna všechny zbytky jihomoravských slanisk. Pak jsme z toho udělali článek v Presslii, který má skoro 100 stránek, protože jsme to pak s těma studentama během podzimu intenzivně zpracovávali, už zase v lockdownu a měli jsme spoustu času. A v tomhle článku jsme použili klasifikaci jihomoravských slanisk do takzvaných halofitních okrsků, které navrhl původně Vítek Grulich v té práci, co jsem ukazoval, ale my jsme to jednak vynesli na mapu a jednak jsme to zrevidovali, doplnili jsme tady ten damnicko-olbramovický okrsek, který je ale takový nevýrazný, takže tehdy tam ani nebyly data, takže ten Vítek vlastně ty údaje neměl a nevěděl o tom. A Půlkavský okrsek, který je v Rakousku, a ono to k té Jižní Moravě patří, protože tady potom dál relativně dlouho žádná slaniska nejsou. Jo? Takže tady to, co je kolem říčky Půlkau, čili Půlkavy v Rakousku, tak patří biogeograficky k té oblasti těch jihomoravských slanisk. No a když si to rychle projedeme, ty jednotlivé okrsky. Měninsko-šaratický okrsek, to je okrsek, který je kousek na jihovýchod od Brna. Když jedete po dálnici takhle na Břeclav a kouknete nalevo, tak vidíte takové sníženiny. A v těch sníženinách ještě na začátku 19. století byl takzvaný Měninský rybník. Já si tady najdu ukazovátko možná. Byl takzvaný Měninský rybník, což byl rybník, který se choval jako slané jezero. Byl relativně mělký a byla v něm slaná voda, takže když klesla ta voda, tak se na jeho pobřeží objevovaly solné výkvěty. Tento rybník popsal poměrně dobře první významnější moravský botanik, který byl teda, on tam přišel z Německa, Christian Ferdinand Hochstetter, a v roce 1825, před přesně 200 lety, publikoval tady tento článek, přehled toho nejzajímavějšího z moravské flóry, a hned to začíná tím Měninským rybníkem. Mimochodem tento článek začíná tou památnou větou: mezi všemi provinciemi Německa Morava má nejméně prozkoumanou květenu. No a ten Hochstetter, když tam přišel k tomu Měninskému rybníku, tak u lesíka kousek od něj našel hvězdnici sivou Galatela Kána, kterou tam už nikdo potom nezaznamenal. Byly určité pochybnosti, jestli to nebyl omyl, ale pak se našla díky Jirkovi Danihelkovi herbářová položka Astercanus. Hochstetterova publikace vyšla v roce 1825 poté, co on už se vrátil do Německa a vlastně ani nevěděl, že když to psal a publikoval, tak ten rybník už neexistoval. Byl vypuštěný v roce 1822 a na mapě z druhého vojenského mapování Rakouska-Uherska ze 30. let 19. století tam vidíme jenom tuto síť odvodňovacích kanálů. Dneska v této oblasti se vyskytují takové zbytky slanisk, kde najdete třeba hydrocel přímořský, Plantago maritima, a je to hlavně na místech, kde jsou studny, ze kterých se získává ta minerální voda šaratice, a oni to tam sečou kolem, čili je tam takový udržovaný krátkostébelný trávník, ve kterém se třeba to Plantago vyskytuje, ale moc halofitů tam není. Další okrsek je okrsek velkoněmčický. Ten je u Velkých Němčic, to taky vidíte z dálnice, když jedete na Břeclav, ale po pravé straně ve sníženině, a z toho se zachovala jediná lokalita, přírodní památka Plácky, která je ale v současné době hodně ruderalizovaná, není to pěkné slanisko. Třetí je Šakvický okrsek, ten v minulosti těch halofitů měl skoro nejvíc, a ty halofity se vyskytovaly kolem Šakvického nádraží. Když byla postavená severní dráha císaře Ferdinanda, tak najednou
botanici z Brna i z Vídně mohli jezdit, že jo, na terénní exkurze vlakem. A tady to bylo úplně super, protože v Šakvicích prostě vystoupili z vlaku a u nádraží bylo to slanisko, tak už dál ani nešli. A je k tomu spousta literatury, spousta herbářových sběrů, bylo to tam hodně pěkně dokumentované a vyvinuté, ale bohužel při různých úpravách tratě tady v okolí to bylo úplně zničeno. Nicméně v roce 2021 jsme s Jirkou Danihelkou tady našli jedno nové slanisko na lokalitě, která byla obnovená, byla revitalizovaná v rámci nějakého revitalizačního projektu. To je u potoka Štínkovky. Vypadá to takhle, já se k tomu ještě dostanu za chvíli. Další okrsek je Rakvický, když jedeme dál na Břeclav. A tam zase u dálnice, kterou vidíte tady, tak z obou stran jsou dvě lokality, jedna ta větší, to je lokalita Trkmanec Rybníčky, přírodní památka, která byla před pár lety taky revitalizovaná, kde je pastva a kde se vyskytují některé halofity, jako třeba Crypsis schenoides, se tam najde i v okolních polích. A tady z druhé strany dálnice, tam jsou, to je evropsky významná lokalita Trkmanské louky, ale ony to žádné louky nejsou. Ona jsou to pole, která jsou občas pooraná, občas jsou ponechaná ladem, když se zamokří, tak tam vznikne takový úhor a na těchto úhorech roste Cirsium brachycephalum, tkáč krátkohlavý, významná halofilní rostlina tady je a tady je ten management, mají tam ochranáři koně na Trkmanci Rybníčku. Dalším okrskem je okrsek Čejčský. Zatímco tyto okrsky leží v úvalech, v Dýzkosvrateckém úvalu, nebo tady je Dolnomoravský úval, tak ten Čejčský okrsek už je v Moravských Karpatech. Tady je vidět, že ta krajina už je tady zvlněná, jsou tam kopečky a tady je taková jedna velká kotlina kolem Čejče a Kobylí, Čejčská kotlina. A ta v minulosti byla jednou z nejvýznamnějších lokalit halofitní vegetace u nás. A to zejména tím, že se tam vyskytovala dvě slaná jezera, jezero Kobylské a jezero Čejčské. Toto jsou mapy z druhého vojenského mapování 30. léta 19. století a jsou to dva mapové listy, jo? Tento a tady tento. Tady je mezi nimi jako šef. A když dělali tady tento první mapový list, tak ještě tam nakreslili vodu v tom jezeře. Ale než to domapovali, tak tady na tomhle listu už jsou jenom odvodňovací kanály. Čili v průběhu toho mapování v roce 1834 Kobylské jezero, v té době největší jezero u nás vůbec, bylo vypuštěno a přeměněno na zemědělskou půdu. Čejčské jezero to vydrželo ještě delší dobu, ale toto je mapa ze třetího vojenského mapování, tak to nepřežilo dlouho to druhé vojenské mapování. Tady už vidíte taky soustavu odvodňovacích kanálů. Toto jezero bylo vypuštěno v roce 1858. Takže k těm jezerům. Kobylské jezero bylo mnohem větší, mělo rozlohu asi 10 čtverečních kilometrů. V té době už Komořanské jezero bylo mnohem menší, takže to bylo největší jezero na území dnešní České republiky. Bylo relativně hluboké, hloubka do 10 metrů a bylo používáno k chovu ryb. Tady toto je erb obce Kobylí, který má ve znaku prostě révu vinou, samozřejmě, je to vinařská obec dneska, ale daleko větší je tam ta ryba, protože to jezero se používalo k chovu ryb. Bylo to jezero průtočné, leží na říčce Trkmance, která do něho vtékala a zase z něho vytékala. No a Hoštetr si nenechal ujít ani toto jezero, takže tady píše, že na cestě od Hustopečí do Čejče jdeme kolem Kobylí a tam vidíme Chenopodium maritimum, teda Salicornia herbacea, což je dnešní Salicornia perenans, Chenopodium maritimum,
což je Sueda prostrata v dnešní taxonomii a nomenklatuře. A mohlo to tam vypadat takhle. Toto není fotka z Jižní Moravy, toto je, jak by to asi tehdy vypadalo podle popisu v Hochštetrovi, ale fotka pochází z Národního parku Seewinkl a Neziderské jezero v Rakousku. A toto jezero je zajímavé také tím, že v 60. letech 20. století postupně ty odvodňovací kanály se začaly zanášet a to jezero se postupně začalo zase zavodňovat. A v té době tam bádali botanici, ekologové z Botanického ústavu Akademie věd z brněnského oddělení, zejména doktor Jan Květ, který, myslím, tady o tom měl přednášku výhradně o Kobylském jezeře, u nás v Brně taky, a pracoval tam například s významným dalším botanikem, pozdějším profesorem, ale předtím politickým vězněm Josefem Svobodou, kterého tam vlastně vzali po propuštění z kriminálu. V roce 1967 ale to jezero se znovu odvodnilo, protože tam ty odvodňovací kanály vyčistili a obnovili tam ornou půdu. Tady toto je Maringotka, ve které oni tehdy pracovali, o tom vykládal Hony Květ. Zajímavé je, že v oblasti toho Kobylského jezera na jeho východním okraji, toto je oblast, kde bylo Kobylské jezero, a tady na východním okraji u obce Terezín, tak byla rezervace, která se jmenovala Zápověď. Vznikla po druhé světové válce, pak zanikla, protože úplně zarostla a tam zrušili územní ochranu, ale před asi 20 lety místní obec tam nechala tuto část zrevitalizovat. Udělali tam jednak rybník a jednak několik mělkých tůní a na tom se obnovilo slanisko. A v současné době je to jedno z těch nejhezčích moravských slanisk, které bylo úplně obnoveno. Takhle to tam v současné době vypadá. Slanisko Zápověď u Terezína. Ještě o něm budu také mluvit. V druhé části toho bývalého Kobylského jezera u obce Kobylí před několika málo lety zase obec Kobylí udělala lokální biocentrum a udělali tam jezírka, jedno mělčí, druhé hlubší. Pro ně bylo důležité, že mělo tvar kobyly. Jo, tady vidíte tu kobylu, tady má uši a ostrůvek pro ptáky v místě oka. To je fajn a dobré je, že se tam vyskytují i halofity, třeba na tom mělkém pobřeží Carex secalina a některé další druhy. Tak to je Kobylské jezero. Teď Čejčské jezero. To Čejčské jezero to bylo svým způsobem jako botanicky biotopově významnější. Bylo to bezotoké jezero, takové jezero, jaké jsou v té maďarské pustě nebo někde na Ukrajině ve stepní zóně, čili jezero, do kterého není žádný velký přítok, žádný velký odtok, je v mělké sníženině a ta voda tam je v zimě a v průběhu jara a v létě se postupně vypaří a celé se to pokryje tou bílou hmotou, tím bílým práškem těch slaných výkvětů. O Čejském jezeře víme poměrně hodně z práce tady z této knihy prvního moravského, dalo by se říct, balneologa Tomáše Jordána z Klausenburgu, který napsal tady toto pojednání, kniha o vodách hojitelných a teplicech moravských, kde popisoval různé prameny a různé lokality, které by se daly využít v lázeňství. A on v tom 16. století už píše, že jezero nemá odtok, v létě je voda nízko, pobřeží je bílé, čili slané výkvěty, voda je odporně hořká, jo, to znamená síranové soli, a v jezeře nežijí ryby. Čili máme takhle výborný popis už z 16. století
To nežijí ryby, to je takové sporné, protože potom v době Marie Terezie oni tam zvali, protože po ní pojmenovali ten Terezín, to je vesnice hned vedle, tak byla na nějakých lovech a tam se prý i lovily ryby. Jo. Čili možná buď ty údaje nejsou úplně přesné, anebo to mohlo být taky tak, že v některém období to spíš bylo mělké a hodně slané a ty ryby tam nemohly být, a jindy to bylo víc zavodněné, jenom brakické a ty ryby tam přežívaly. To je otázka. No a o Čejském jezeře existují pojednání už od Hoštetra 1825 a potom dost podrobnější popisy od několika různých moravských botaniků, jako byl Kolenatý, Bayer a Wiesner z 50. let 19. století, kde z výčtu druhů v různých částech toho území můžeme i zrekonstruovat vegetační typy a biotopy. Čili tady z těchto popisů publikovaných tehdy, tak víme, že na tom jezeře byla vegetace sukulentních halofitů, Salicornia a Sveda. Byla tam vegetace jednoletých slanomilných travin s těmito druhy. Byly tam slané rákosiny v okrajových částech toho jezera. Kolem jezera potom byly slané louky, které odpovídají svazu Juncion Gerardi se spoustou dalších halofitů. No a také v okolí byly louky takové ty vlhké, co odpovídají svazu Deschampsion a co normálně bývají v nivách velkých nížinných řek, jako je Labe nebo Morava, ale také možná některé druhy tam poukazují na to, že tam mohly být i slatiniště. No a aby toho nebylo málo, tak to jezero bylo lemováno takovými svahy ze 3 stran, které se na Jižní Moravě označují jako špidláky, kde jsou stepy se spoustou kontinentálních stepních druhů, jako je sápa hlíznatá, Phlomis tuberosa, je tam klasa Lycopifolia, anebo pampeliška pozdní, Taraxacum serotinum. Jenže jezero zaniklo, tady další botanik Kříž, který je navštívil, tak popisuje svůj šok z toho, jak zjistil, že jezero, tady píše, které bylo všem botanikům Rakouska známé, alespoň podle jména, tak padlo za oběť ekonomickým snahám o zkulturnění krajiny a získání orné půdy. No, v současné době to vypadá takhle. Tady je ten centrální odvodňovací kanál toho Čejského jezera a tady na té topografické mapě vidíte, že on je takový širší. A to proto, že z něho dneska už voda normálně neodtéká, jelikož celá ta pánev poklesla. Geologové tam dělali měření a zjistili, že celá ta pánev Čejského jezera klesá rychlostí asi 1 cm za rok. To znamená, od toho vypuštění to kleslo o 1,5 m zhruba, to máme 150 let, ještě víc, 160. A kvůli tomu ta voda tam přestala odtékat. A ona odtéká vlastně jenom proto, že tady postavili někdy v druhé polovině minulého století přečerpávací stanici, která tu vodu čerpá a odvádí ji do Čejského potoka, který potom teče do Trkmanky. Proč to tak je? Proč to poklesá? Kolegové geologové z naší fakulty, pánové Melichar a Šuťák, ti na to mají hypotézu, na které teď pracují, mají proto určité podklady, že to místo Čejského jezera funguje jako obrovská bahenní sopka. Že tam někde dole, tam se těží lignin, je tam ropa, že jo, tady v této oblasti, že někde dole jsou plyny, které se postupně uvolňují a ty bublinky plynu takhle stoupají směrem vzhůru a protože se vypaří, jo, tak najednou je tam dutina a celé to klesá. A současně, jak jdou nahoru, tak vykláčejí ty soli ze sedimentů podloží. Čili to, že to klesá a že je to slané, tak to jsou vlastně 2 části úplně stejného procesu a tudíž je tam silný tlak na to, aby to slané jezero tam pořád bylo.
a ta voda se tam vrací. Jo? Toto je Čejské jezero v lednu loňského roku, kdy celé bylo zavodněné, zmrzlo to, čili na Čejském jezeře se bruslilo. Čili tady vidíte, že je tam obrovský potenciál na to, aby se to jezero do té krajiny vrátilo. Stačí vypnout tu přečerpávačku a máme slané jezero. Tak, to je Čejský okrsek. Další okrsek, který je v současné době nejznámější, protože je tam asi nejlépe zachovala do současnosti halofitní vegetace, je okrsek Sedlecký, obec Sedlec mezi Mikulovem a Valticemi a u ní největší současný moravský rybník Nesit, na jehož březích, tady na západě, ale i na východě jsou slaniska. Ta slaniska mají velkou část těch jihomoravských halofitů, které tam stejně jako jinde nevymřely. Tady jsou cesty, tady ta dominanta na té cestě, to je Plantago maritima, Jitrocel přímořský, tady na podzim obrovské porosty hvězdnice panonské, Tripolium panonicum. Na Nesitu, když klesne vodní hladina, tak na těch obnažených částech dna najdete velké populace bahenky šášinovité, Crypsis schenoides a spoustu dalších druhů. No, pak tady ten Damnicko-Olbramovický okrsek, ten je takový nevýrazný, bylo tam jenom velmi málo halofitů, ale v literatuře existují doklady, dneska tam halofitní flora prakticky není. Takže se podíváme na další okrsek a to je Hevlínsko-Novopřerovský. Ten má také v současné době relativně dobře zachovalá slaniska. To je slanisko v Dobrém Poli a v Novosedlých a pak takové menší lokality méně výrazné v Novém Přerově a v Hevlíně. To je slanisko Dobré Pole, kde se ta halofitní vegetace uchovala díky aktivitám místního fotbalového ani ne klubu, ale spíš sdružení nadšenců pro fotbal, kteří dlouhodobě v podstatě vykonávali management toho slaniska a prakticky to stačilo k zachování spousty halofitů. Toto je slanisko Novosedly se solným výkvětem uprostřed, kde se v současné době pase. Nový Přerov, tam je spíš taková ruderální vegetace, ale toto třeba je Pulicaria dysenterica, blešník uplavičný, halofitní druh. A u Hevlína tam je nějaký takový hliník, kde se těžil jíl, je to zavodněné a tam je druhá současná zachovalá česká lokalita Cirsium brachycephalum. No a Danišský okrsek, tam se nezachovalo téměř nic, občas se tam najdou nějaké subhalofity. Bylo to dobře zachováno do 30. let 20. století na několika lokalitách. No a ten poslední okrsek, ten rakouský, půlkavský, podle říčky Půlkavy, ten má jednu hodně dobrou lokalitu, a to je slanisko u Zwingendorfu. Je to chráněné území Zwingendorfer Glaubersalzböden, čili Glauberova sůl, síran sodný. Tady jsou tam solné výkvěty a vyskytují se tam druhy, jako je třeba Glaucs maritima. My jsme udělali přehled podle databází, podle herbářových údajů v moravských herbářích, v jakých těch okrscích se vyskytovaly jaké druhy. Vybrali jsme si ty nejnáročnější halofity, kterých bylo 17, a počítali jsme v jednotlivých okrscích v průběhu času, kolik jich tam bylo. Čili tady máte na časové ose vždycky 20 let od roku 1820 do současnosti a tady jsou ty jednotlivé okrsky. A tady, čím je to žlutější, tak tím tam víc bylo těch druhů a nejvíc druhů tedy bylo zaznamenáno někdy mezi těmi 20. a 50. roky v Šakvickém, Rakvickém a Čejském okrsku. Tady je jich míň, protože ta intenzita botanického bádání nebyla tak velká, ale určitě se tam vyskytovaly. No a tady, jak to jde blíž do současnosti,
tak intenzita botanického výzkumu sice velká byla, ale ty druhy už tam skutečně nebyly. Čili tady to takhle zaniká a do současnosti, tady vidíte nejsvětlejší barvy, tak nejvíc těch halofitů se zachovalo kolem Sedlece, v oblasti toho Hevlína Nového Přerova a v tom Rakousku kolem říčky Půlkavy. Teď se podíváme na různé druhy podle jednotlivých biotopů. Začneme u sukulentních halofitů. Sukulentní halofity, to jsou ty druhy, které se vyskytují na těch slaných jezerech. Toto je slanorožec rozprostřený, ale fotka je z Rakouska. U nás se vyskytovala Svéda prostrata, nikdy se u nás nevyskytovala podle herbářů ta druhá Svéda panonika, která je větší a tady se vyskytuje společně se Svéda prostrata, to je ta menší, taková jemnější v oblasti slaných jezer v severním Srbsku, ve Vojvodině. Toto je, jak to vypadalo, to jsou fotky profesora Vicherka ze začátku 60. let, pár let vlastně před zánikem tady toho biotopu těch jednoletých sukulentních halofitů. No a pak jsme udělali takovéhle grafy, kde zase je ta časová osa od 1820 do 2020, jednotlivé okrsky a vždycky červeně, jo, křížek je záznam nějaký výskytu toho druhu a červeně je to zánik toho výskytu. Čili Salicornia slanorožec ten zanikal od 20. let zhruba do 70. let a stejně tak solnička Svéda od 20. do 80. let zanikly na všech lokalitách tady v tomto regionu. Další skupinou jsou jednoleté trávy, které tvoří samostatnou vegetační třídu Clypsietea aculeatae, vyskytující se na těch slaných jezerech. U nás se z nich vyskytovala Clypsis aculeata a Clypsis schenoides. Ty se vyskytují i doteď, ale ne v té typické vegetaci. To si zase musíte zajet k Nezideru, jedno z těch mělkých jezer na východ od Nezideru s obrovským porostem Clypsis aculeata. Všecko to žluto-zelené, co tady vidíte, to je jenom Clypsis aculeata, skoro nic jiného. Na většině lokalit nebo ve většině okrsků Clypsis aculeata zanikla. Vyskytuje se dneska vzácně, tu a tam se najde jenom ve dvou. V tom Čejkském se krátce objevila, ale teď už tam asi není, a u Sedlece, takže vlastně v jednom. A Clypsis schenoides ve 4 se zachovává. Slané trávníky, ty se řadí fytocenologicky do třídy Festucopuccinellietea, ale jsou tam 3 typy odpovídající 3 různým svazům. Juncion gerardi, to jsou takové vlhké slané louky. Puccinellum limose, to je vegetace, která je vlhká až zaplavená na jaře, ale v létě úplně vyschne, takže ty kytky musí snášet jak zaplavení, tak vyschnutí. A Festucion pseudovine, to ani není ve vegetaci České republiky v té monografii, protože tehdy jsme neměli data a vlastně ani v té Vicherkově monografii to nebylo, respektive jeden snímek, ale nebylo to úplně jasné. Ten jsme rozlišili až teď, že máme takovéhle slané stepy, zejména třeba kolem Nezideru. No a když se podíváme jenom na ty vlhké slané louky, tak tam se dají rozlišit ještě různé asociace. Ta asociace, která měla nejvíc těch vzácných druhů, jako třeba Scorzonera parviflora, tak ta je dnes extrémně vzácná. A daleko hojnější je to, co z toho vzniklo. To je takové ochuzené Lotopotentiletum, kde se vyskytuje Lotus tenuis a Trifolium fragiferum. Tyto 2 druhy takových subhalofitů, které nahradily ty porosty těch nejhezčích halofitů. No a pak na narušovaných místech, i tam, kde třeba vlhké pole se ponechá spontánní sukcesy, tak se často objevují druhy, jako je Carex secalina, ostřice žitná a různé slanomilné rozrazily, jo, jako je třeba Veronica anagaloides nebo Veronica scardica. Další skupina druhů jsou druhy slaných rákosin, Schenoplectus tabernemontani a kamišníky, zejména Bolboschenus maritimus sensu stricto a Bolboschenus planiculmis.
No a když se podíváme na druhy těch trávníků a rákosin, tak zase hodně lokalit vymizelo, zaniklo do 70. let. A třeba Aster tripolium, ta se vyskytuje jenom na 3 lokalitách nebo ve 3 okrscích do současné doby. Stejně tak Scorzonera parviflora, jo, 1, 2, 3 okrsky, na většině zanikla. Taraxacum bessarabicum, jenom na 2, ale dřív se vyskytovalo prakticky všude, ale skoro všude zaniklo. Glauc maritima, tady mám tu mapu, protože ten je zajímavý tím, že v Evropě má těžiště výskytu na severozápadě a hlavně kolem moře, zatímco většina těch ostatních druhů se vyskytuje na těch kontinentálních slaniskách a na Jižní Moravu zasahuje od jihovýchodu. U glauc je to naopak, ale glauc taky vytrvává jenom na 3 lokalitách. No a Cesium brachycephalum to nebylo nikdy hojné, to se občas vzácně někde nalezlo, třeba byl jenom jeden jediný údaj a do současné doby se vyskytuje ve 3 okrscích, 2 u nás a 1 v tom Rakousku. No a pak máme druhy, které tak jako se uchovávají a šíří se, jako je Spergularia marina, kterou dneska máme po celé republice podél dálnic a i už silnic nižších kategorií. A moc se napřed nešířila ta druhá kuřinka, Spergularia media. Jsou publikované mapy z Pladiasu v té sérii, co koordinuje Zdeněk, ale z roku 2016 už dávno nejsou aktuální, před těch lokalit synantropních podél silnic je už víc. Takže se šíří i ta druhá, Spergularia media. Tak, to je takový přehled toho, jak ta slaniska mizí a proč se to tak děje. Že se to tak děje, to už dokumentovali botanici v minulém století. Jo, tady pláč nad zánikem Čejčského jezera. Mezi válkami brněnský botanik Vladimír Krist napsal článek Moravské ostrůvky slanobytné květeny před zánikem. Už v roce 1935 to věděl, jak to dopadne. Takže ty příčiny jsou jednak vysušení slaných jezer, ale to je v tom jednom okrsku. Na dalších místech to byla regulace řek. Ta začala strašně brzo. Já jsem byl překvapený, když jsem se díval na ty mapy z druhého vojenského mapování, že tam vidíte, že řeka Dyje v tom Hevlínsko-Novopřerovském okrsku byla regulována už v roce 1932. Jo, tady je napříjmené koryto Dyje, což způsobilo pokles hladiny v okolí a postupně v návaznosti na to se začaly budovat odvodňovací kanály, takovéhle rovné, které vidíte všude možně po Jižní Moravě a zejména potom po druhé světové válce podpovrchová trubková drenáž. Toto je mapa z Výzkumného ústavu meliorací a ochrany půdy, kde digitalizovali lokality, které byly odvodněné po druhé světové válce. O nich bylo ale odvodněných spousta už předtím. A když si na to vyneseme ty okrsky, tak vidíte, že tam, kde byly halofity, tak tam se odvodňovalo. To byla právě ta místa. Čili tohleto odvodňování. Toto je ten velkoněmčický okrsek. Tam je ta lokalita Plácky, dneska ruderalizovaná. A potom bylo druhé slanisko u Starovic, které je dneska úplně zaniklé. Tam není nic, snad kromě Karex otrubé, tak tam to bylo odvodněné úplně celé. Takže odvodnění je jeden důvod. I když se to odvodnilo, tak po dlouhou dobu ta slaniska se ještě udržovala, byla na suchu, ale díky tomu, že se tam pásl dobytek, zvlášť těžký dobytek, jako koně a krávy, které rozruší ten půdní povrch, tak se to ještě uchovávalo. Jo, tady vidíte na mapách ze 3. vojenského mapování, to jsou ty 2 lokality, Plácky a Starovický rybník, kde byla slaniska, a je tam vždycky napsáno Hudvajde, čili obecní pastvina nebo Vízevajde. Všude se tam páslo na těch slaniskách. Ta pastva zanikla samozřejmě, dneska v krajině nikdo moc nepase. Další důvod je urbanizace vesnic. Takhle vypadal Nový Přerov v meziválečném období. Tady se pásly husy, nic nebylo asfaltované, nic nebylo dlážděné.
tady byly halofity, všude, na těch návsích. Dneska asfalt, zámková dlažba v chodníku a co najdete, nějaké zbytky z Trifolium fragiferum a Lotus tenuis takhle na těch trávnicích mezi tím, ale ty lepší halofity tam už dávno nejsou. Tak a teď poslední část, co chci říct dneska, je, co můžeme očekávat od budoucnosti, co budoucnost přinese jihomoravským slaniskům. A to záleží asi na 3 hlavních faktorech. Jednak je to územní ochrana, jednak je to ochranářská péče, čili management, a jednak je to ekologická obnova těch dříve zaniklých slanisk. Pokud je o územní ochranu, tak ta je relativně dost dobrá. Prakticky všechna slaniska, která za něco stojí na Jižní Moravě, tak jsou ve zvláště chráněných územích. I to rakouské je chráněné. A to, co je mimo chráněná území, tak to jsou právě ty lokality, které si revitalizovaly sami obce a ty si o to pečují. Takže tam v podstatě ta územní ochrana ani není potřeba, protože ten majitel se o to stará. Management. Některé lokality uchoval takový nezáměrný ten sportovní management, ať už fotbal v dobrém poli, anebo třeba i v tom Rakousku, to nemusí být fotbal, to může být klidně volejbal, jo, a v okolí, když se to seče a je tam krátký trávník, tak tam jsou třeba obrovské porosty Trifolium fragiferum nebo Lotus tenuis, i když ty náročnější halofity na takovýchhle místech nejsou. A špatné je to, když je ten fotbalový klub hodně dobrý, protože on pak zbohatne a to hřiště si upraví daleko víc, jo, což se stalo třeba v Sedleci u Mikulova. Potom později tam byla už záměrná péče ochranářská, kdy třeba na slanisku u Nesitu ochranáři dlouhodobě pasou koně. To je důležité, že jsou to koně, protože koně žerou trávu, která se tam šíří, nejen byliny, a koně taky jsou těžká zvířata, dělají mezery v tom travním porostu, kde můžou klíčit zase ty halofity. No a takový významný fenomén je komunitní pastva. Komunitní pastva, čili obecní pastviny, existovala od nepaměti. Vždycky ze všech statků ve vesnici vyhnali, co měli za zvířata, nějaký obecní pasáček je vyhnal, hlídal je přes den a večer je zase zahnal do vesnice a statkáři si to rozebrali. V současné době tato komunitní pastva se díky některým nadšencům lidem z těch vesnic vrací. Je velmi pěkný článek teď asi před 14 dny na Ekolistu právě o komunitní pastvě v Novosedlech u Mikulova, kde si místní lidé proto, aby mohli udržovat to slanisko, tak si pořídili dobytek a pasou tam a v podstatě je to něco, co bych řekl, že je dlouhodobě udržitelné, protože ti místní lidé to dělají proto, že to tam mít chtějí. No a také projekty, třeba projekt LIFE Evropské unie, tak je zdroj peněz, ze kterého se dá čerpat na management nebo obnovu slanisk. A na našem ústavu na Masarykově univerzitě máme zrovna jeden takový projekt, který se právě jmenuje Life in Salt Marshes, čili je to projekt zaměřený na management a obnovu slanisk na Jižní Moravě. Mají 10 lokalit, ne všechno jsou to slaniska, něco jsou nížinné mokřady, ale něco jsou slaniska, o která se starají ve spolupráci s nevládními organizacemi, jako je třeba Česká společnost ornitologická, mají tam i dobytek, krávy, vodní buvoly, koně a podobně. No a třetí je ekologická obnova. Ekologická obnova je u slanisk velmi dobře možná a relativně snadná, bych skoro řekl. A příklad je tady to slanisko Zápověď u Terezína, to je ta lokalita na tom východním okraji toho bývalého Kobylského jezera. V roce 1852 tam byla zřízena přírodní rezervace.
Šmarda v tom spisku, co jsem ukazoval, to popisuje, kolik tam bylo druhů. Zřídili rezervaci. To znamená, se to oplotilo a nechalo se, nebo se tam zakázalo všechno dělat a nechalo se to být. Ta rezervace zanikla, protože tam začaly probíhat sukcesní procesy a zanikl tam důvod ochrany, čili výskyt všech halofitů. A někdy na přelomu 80. a 90. let z toho důvodu tu rezervaci zrušili. Obec Terezín si řekla, že to obnoví, tuhletu lokalitu, už v roce 2003, kdy nějaké úsilí tady komunitní jako těch obcí o obnovu přírody to teprve začínalo a udělali tam ten rybník, vyhloubili mělké tůně a najednou 2005 tam se objevila Spergularia media, 2007 Glaucus maritima, který se dneska vyskytuje jenom na 3 lokalitách v tomhle území, z toho jedna je v tom Rakousku. 2008 Crypsis aculeata dokonce se objevila v jedné z těch vyhloubených tůní. A Spergularia marina, která je ale ta běžná. Tady vidíte solné výkvěty. Čili tam vytvořili technickým zásahem, relativně jednoduchým, vlastně úplně znovu to slanisko. A ty diaspory v té půdě byly, ty kytky se tam vrátily, aniž by je tam vysévaly. Podobná ekologická obnova proběhla na té lokalitě Trkmanec Rybníčky, taky tam vyhloubili nějaké tůňky, tady vidíte předtím, potom a tady se začalo pást. Ve vyhloubených tůňkách se objevila Crypsis schenoides a různé další druhy. No a toto je ta naše lokalita, kde jsme se nestačili divit Cirkou Danihelkou. My jsme, jak jsme s těmi studenty v roce 2020 objeli ty lokality, tak v dalším roce jsme si říkali, že ještě se podíváme, možná jsme něco vynechali, tak jsme hledali na mapách CZ, na těch leteckých snímcích, tady ty bílé fleky na polích, jo, kde by mohla krystalizovat sůl. A tak nás zaujala tady tahleta lokalita u Šakvic, kdysi dávno tam byly nějaké nálezy halofitů, ještě Vicherek z 60. let tam něco udával, tak jsme se tam vypravili. No a když jsme tam dojeli, tak koukáme, že to tam vůbec nevypadá, jak je to na tom leteckém snímku, že jsou tam zase nějaké rybníčky, tůňky, no a vypadalo to tam takhle a teď koukáme, prostě tady, toto je porost Puccinelia distans, z blochance oddáleného, halofitní tráva. Tady je nějaká školka, kde vysázeli jakože lužní les, hodně těch druhů jim tam odumřelo, lípy a habry, protože tam byla slaná půda prostě. A to zelené tady to je porost dominantní Carex secalina s ostřicí žitnou, jo, další halofit. No a pak jsme koukali kolem, že jo, vidíme Spergularia marina, ale taky Crypsis schenoides na půdě, která je pokrytá takhle solí, jo, čili média, my jsme se spojili s tou místní starostkou, která to vlastně strašně podporovala tady tento projekt. Ona nám ta paní říkala, že vstoupila vlastně do obecního zastupitelstva, protože chtěla udělat něco pro přírodu v okolí té obce a pak se stala starostkou a tak jsme spolu s obcí to dali do médií, abychom tak jako podpořili to jejich úsilí o obnovu přírody, že média psala věci žasnou a my jsme fakt žasli, jako to není jako novinářský výmysl. No a paní starostka Dirgasová pak ještě pokračovala, jo? Budovali tam v dalším roce, to je 22, tam vybagrovali takovéhle rozsáhlé tůně. Tam, když přijdete, tak tam na vás kouká merlík slanomilný, Chenopodium chenopodioides. Zase na dalších lokalitách se tam objevila Crypsis schenoides a tak dále. Čili stačí opravdu trošku bagr bulldozer, jo, obnažit tu půdu, trošku to zahloubit, musí to být mělké, žádné hluboké břehy a slaniska se vrací do krajiny. No a když jsem tady tohle viděl, jsem si říkal, tomu bychom se měli věnovat trošku podrobněji a zadal jsem diplomovou práci na floru a vegetaci tady těch revitalizovaných nížinných lokalit na Jižní Moravě. A měl jsem velké štěstí, že se na to přihlásila výborná a nadšená botanička Štěpánka Pustková,
která fakt nelitovala času ani energie a objezdila strašně moc tady těch lokalit, že to taky musíte si k tomu sehnat podklady na internetu, v médiích, všude dotazy na obecních zastupitelstvech, koukat, kde proběhl ten revitalizační projekt, protože není jednotná databáze. Velmi podrobně jich zdokumentovala floristický výzkum, vegetační mapy, celkem 30. A kdybychom to měli syntetizovat, tak tady jsou ty lokality a v nich, čím je to fialovější a větší to kolečko, tak je tam víc halofitů. A nejvíc halofitů se nachází tady v oblasti zhruba od Uherčic přes ty Šakvice po Rakvice, tedy v oblasti bývalého výskytu slanisk, to je ta lokalita u Kobylského jezera. A co je možná ještě důležitější, je vztah mezi počtem halofitů a stářím té lokality, čili dobou od roku, kdy proběhla ta revitalizace, protože na to je dokumentace, že jo, technická na webových stránkách těch vesnic, nebo si to najde různě po internetu, nebo se zeptáte starosty. A tady je počet halofitů, toto jsou lokality, které byly obnovené akorát v době, kdy tam Štěpánka byla. A nejstarší lokality byly staré 16 let. Jo? A počet halofitů je největší, když je ta lokalita úplně čerstvě obnovená, tak zhruba do 7 let. A pak to prudce klesá, i když tam třeba dřív byl. Protože ono to postupně zaroste vytrvalými travami a i když oni se o to starají, ty obce, jo, i když to třeba sečou pravidelně, tak to není úplně dostatečné pro to, aby se tam ty halofity zachovaly. Aby se tam ty halofity zachovaly a udržely, tak je tam potřeba vrátit ten buldozer nebo bagr a zase tam vyhloubit nějakou tůňku. Jo, po 7 letech ideálně, aby, nebo dřív i, aby prostě tam byly pořád ty biotopy, které nemají konkurenci vytrvalých rostlin a mohly tam být tyhle ty halofity. A úplně poslední, co chci říct, to je můj sen a to je obnova Čejského jezera. Jak jsem říkal, Čejské jezero se snaží obnovovat samo, jo? Čili tam stačí mu trošku pomoct. Celá ta akce obnova Čejského jezera začala tak, že jeden kameraman, co dělá pro televizi seriál Náš venkov, tak mu vybuchlo téma, protože to nebudu rozebírat a chtěl rychle nějaké nové téma. A brněnská nadšená ochranářka Johana Drlíková mu nabídla několik témat. Jedno bylo zaniklé jezero u Čejče. Tak toho zaujalo a že budou natáčet film o zaniklém jezeře. Tak obešli různé lidi, stakeholdery, bychom řekli, co k tomu mají co říct. Starostu obcí, vlastníka těch pozemků, správu plynovodu Družba, který probíhá pod tím Čejským jezerem. A ptali se jich, co si myslí, jestli by to Čejské jezero se mohlo obnovit. A s velkým překvapením, když je takhle obešla, tak zjistila, že v podstatě jako každý říká, no tak jako klidně. Jo. I ten vlastník tehdy řekl, že kdyby se mu dobře zaplatilo, tak by to šlo. Potom později už si to trošku rozmyslel a tak. No a když jsme tady tohleto viděli, tak jsme založili iniciativu pro Čejské jezero, na které se podílí spousta organizací, institucí, i akademických, nevládních, Česká společnost ornitologická, ČSOP i Česká botanická společnost. Tady máme webové stránky, najděte si Čejské jezero.cz a tam jsou informace o Čejském jezeře. Je tam i historie Čejského jezera a v současné době my zpracováváme studii proveditelnosti obnovy Čejského jezera, což nám právě poradil Ladislav Miko, který byl tam na tom obrázku, že když se přijme evropské nařízení na obnovu přírody a bude se implementovat i u nás, tak je potřeba být připravení. A o to se snažíme. Tak vypadá Čejské jezero dneska. Tady u obce Čejč
v loňském roce, nebo dneska už vlastně před loňském, vytvořili zase revitalizovanou lokalitu, takovou klasickou, jo, tůně, rybníčky, nějaké stromy, takové solitérní. Když jsem tam přišel, mělké břehy, to je dobře, a hned Veronika Skardika rozrazil slanistý, kriticky ohrožený druh. Čili když se něco udělá s tou půdou, tak ty druhy se tam vrací. V jihovýchodní části toho jezera je mokřad, který je tam dlouhodobě, protože to je místo, které se vždycky zamokřuje, nevyplatí se to orat. A na tom mokřadu se vyvíjí takováhle slanomilná rákosina z Bolboschenus maritimus sensu stricto, a je tam třeba Pulicaria dysenterica, víc moc druhů ne, ale to by se tam možná dostalo. No problém je, že to jezero bylo odvodněné už před strašně dlouhou dobou, takže ty diaspory tam nemusí být. Ale sůl tam je, jo, takhle vidíte v létě, to je celé bílé, celý bílý poprašek, tady když se poseče obilí, tak tady máte Puccinelia distans, čili tam by to jako se obnovovalo, to slanisko, i když možná ne se všemi druhy, ty by se tam možná museli introdukovat. Kdyby se to ale udělalo, tak předpokládám, že bychom měli velký problém s invazními druhy a zejména s klejchou hedvábnou, která tam dneska zarůstá ty špidláky v okolí a šíří se i do těch zemědělských kultur a roste tam mezi kukuřicí. To je fakt jako velký problém, Asclepias syriaca. No a pokud já bych si teda měl ještě něco někdy přát v životě, tak bych si přál, aby Čejské jezero jednou nevypadalo takhle, ale aby vypadalo takhle a aby to byl biotop nejen pro rostliny, ale i pro různé druhy živočichů, které jsou vázané na tahle ta slaná jezera. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost a děkuji taky spoustě mých spolupracovníků, kteří se na tomhle bádání podíleli. Já Milovi moc krát děkuji za mozeckou a poutovou přednášku, třeba to bude inspirace pro česká sladiska. A Pejtysek. Milane, mě překvapilo to množství těch obnovených slanisek za těch 16 let, 30. No, Prosím tě, to oni opravdu cíleně obnovovali ty obce slaniska? Ne. Proto to byla nějaká vedlejší aktivita. Ne, pozor, jo, aby tady nedošlo k mýlce. Těch 30, to nejsou všechno slaniska. To jsou, řekněme, nížinné mokřady. Většinou vzniklé na bývalé orné půdě. A v některých se vyskytují halofity, to byly ty, co byly v té mapě fialové. Zatímco ten zbytek, to je možná 20 z těch 30, tak tam halofit je třeba jeden, jo, nějaký subhalofit, čili ty bych nepovažoval za slaniska. To je vždycky nějaká taková ploška z jezírky. Ta motivace těch obcí byla teda obnovit nějaký mokřadní biot. Jako ty lidi, se kterými jsem mluvil, já jsem mluvil se starostou Kobylí, Čejče a starostkou Šakvic, tak tam je opravdu motivace, že chtějí obnovovat přírodu v zemědělské krajině. Že chtějí tam mít přírodní prvky. Samozřejmě je tam, jsou ty dotace, tak to je taky, že se využívají dotace, ale já sám jsem byl překvapen, jak se to rozjelo, protože on s tím někdo začal a ti ostatní to vidí a teď to taky chtějí mít a ti lidi to taky chtějí mít. My když jsme dodělali ten film pro televizi, nebo my, no, tak já jsem tam jenom něco mluvil, když za mnou přišli a chytli mě někde na chodbě, jo, ale když dodělali ten film, tak jsme si říkali, tak my bychom to neměli pustit do televize bez toho, aby jsme to ukázali lidem v Čejči. Tak jsme jeli do Čejče, domluvili jsme se tam se starostou, že jim promítneme film a pak bude diskuze. Já jsem nevěděl, co bude, že jo, jak jsou lidé v Čejči naladění tady tomuhle. A my jsme byli strašně mile překvapení, že oni jsou jako strašně hrdí na to, že měli úplně unikátní jezero v té obci a že
tam byla cítit, jako tam byla plná Sokolovna, tam přišlo strašně moc lidí a tam byla cítit obrovská podpora tomu, že by tam znovu bylo to jezero. Jo, čili opravdu v těch obcích je obrovská podpora tady tomu. Zvlášť, když si to dělají sami, když jim to nedělá nějaký ochranář, jako, který přijde odinut, jo, a teď jim říká, co mají dělat, ale oni si to dělají sami a to je na tom jako strašně důležité. Ty říkáš, jednou za 7 let projet bagrem, ale není to takový jako zbytečně jako pořád jezdit někde bagrem, nebo by se jakoby tam poslat nějaký jiný herbivoři. Nevím, jestli všude jsou dobrý koně, ale něco, jakoby, co tam tradičně udržovalo ty pozemky. No to by bylo daleko lepší, ale daleko hůř proveditelné. Že poslat někam jednou za 7 let bagr je jednoduchý. Ale udržet někde 7 let stádo koní. Jsem se chtěl zeptat na přežívání těch druhů. Já jsem to dobře pochopil, jak si ukazoval u té obnovy, tak oni teda vydržejí v semenní bance, aspoň těch pár, co si ukazoval takhle dlouho, a nebo se jako znova našířej. A proč se na to ptám? Protože mně přijde vlastně divný u tohohle biotopu, který na té dlouhodobé třeba holocénní časové škále byl vázaný na ty geologické fenomény, takže asi byl trvale furt na stejném místě. Tak proč ty druhy jako jsou selektovaný na to mít semennou banku, když prostě 10 000 let bylo slanisko na fleku a teď ne? Nebo to má nějakou jako historickou paralelu, že jako mizeli a přemysťovali se a bylo potřeba... Protože jsou to z velké části druhy obnažených den. Druhy obnažených den obvykle mají dlouhou semennou banku, že jo? Že může být nějaká lokalita, která je dlouhodobě zaplavená a pak se jednou za 30 let to dno obnaží, oni tam vyklíčí, udělají semena a zase tam jsou v tom bahně na dně. Takže je šance, že se vrátí po nějaké obnově jako podstatný podíl těch typických druhů, nejenom těch. Já bych řekl, že ano. Určitě, ale všechny ne. Jo? Kdybychom tam chtěli mít svédu a salikorny, tak si asi budeme muset donést od nezideru třeba. Nutno to donášet z toho nezideru, nebo se spolehnout na ty ptáky, že to prostě na těch packách přesunou musí nějaký migraci. No, tak to je otázka, jak rychle to tam chceme mít. Ale když bychom měli dost času a řekli si, že jsme trpěliví, tak by to tam asi donesli. Jo, nějaký problém s tím, že by se to trochu pomohlo? Té migraci. No tak to tady říkám, že bychom si je donesli. Ne, ale myslím, že či je tam nějaká odborná zábrana v tom, že... No já, jako odborná zábrana, že by se, já nevím, narušil genofond, nebo tak. To asi ne, protože tam vlastně žádná populace dneska není. Ten nezider, to je stejná biogeografická oblast, to znamená, jestli se to přenese 100 km, jo, to je 150 km na sever od nezideru. Ale to tak přijde trošku to, že prostě už tam to slanisko je a my tam ty rostliny hory schopné a my čekáme až na starokov tam sami do úchodu. No jsou na to různé názory, tak my jsme to nějak chtěli pojednat v té studii proveditelnosti, co teď děláme, a já bych tomu pomohl. Jo, protože bych se toho rád chtěl ještě dožít. Ale pak tam byli další, kteří říkali, že to spíš ne, že je to zásah. Jsou na to různé názory, no, tak to je subjektivní věc. Tady Michal. Milane, teď nad tím přemýšlím, ne všechny ty halofity jsou kytky obnažených den. Taková glauc je na pramenech, slanej, anebo u moře, nebo já nevím, skonzolena parviflora asi taky ne. Tak, a ty asi
A taky se objevily po dlouhé době. No, Glauc se objevila na tom slanisku Zápověď po nějakých kolika, no. Minimálně 30, nebo spíš 40 letech. Ale a ještě jeden dotaz. Ty spergulárie, jak se šíří podél těch dálnic, to může být jiný genotyp. Ví se o tom něco? Já o tom nic nevím, jestli víte taxonomové, nevíte. To by bylo asi pěkný téma, no, na zkoumání. Sleduje někdo výskyt hmyzu, motýlů na slanicích? Jo, jsou takový, ale to je asi všechno, co vám k tomu řeknu. Moc těch entomologických dat nemáme. Tam byl dotaz. Mě by málo zajímalo, jaké jsou třeba aktuálně překážky, nebo co vidíš jako další kroky případné té obnovy Čejckého jezera? Vlastnictví půdy. Jo, tam je dobrá věc ta, že celé Čejské jezero vlastní jedna rodina. Není tam 60 vlastníků, že by se člověk musel s každým domlouvat. A část té rodiny nám to už jako chtěla prodat. My jsme dokonce měli jednoho sponzora jako domluveného, to pak nevyšlo. No, ale část jako si to chce nechat. To je největší problém. Jo, to vlastnictví půdy tam. No tak je to velmi úrodná půda. Je to velmi úrodná půda, výborná na pěstování kukuřice. Vedle mají bioplínku, do které tu kukuřici dávají, že jo, čili je to biznis. Kdyby v rámci Nature Restoration Law se uvolnily nějaké obrovské peníze v řádu desítek milionů, tak by se o tom možná dalo jednat o výkupu půdy, no, ale ten největší problém samozřejmě. Ještě k Čejskému jezeru, jestli si dobře vzpomínám z nějakých poloekologických průzkumů, tak tam kolegové našli nějaké jako metry slatiny, což mi nějak nejde dohromady s tou vysíchavostí a úplnou slaností, jestli to tam je někde na okraji, nebo jestli nějak souvisí s těma slatinejma loukama, co si zmiňovali jako biotopy. Já jsem se chtěl zeptat, jestli tohle to tam máte někde. Já nevím z hlavy, kde byly ty vrty, jo, jestli to bylo na okraji, ale řekl bych, že to souvisí, jo, že tam byly některé druhy, které by mohly indikovat slatiny. Ne úplně, že by tam byla nějak celá garnitura v tom, co zaznamenali ti botanici z té poloviny 19. století, ale místy tam ty slatiny mohly být. A když se tam přestalo čerpat, tak to se obnoví ve stejném rozsahu, jako bylo původně, nebo jaká je tam předpoklad. A management by tam byl, pak když by k tomu došlo, tak by se to bylo, došlo tam jako předtím nějakým screen půdy a nechalo jako zaplavit, nebo Ano, tam by se musela odvést půda. To nám právě, my máme v tom týmu člověka, který studoval na technice nějaký obor obnova vodních nádrží nebo stava vodních nádrží a on říkal, že naprosto nezbytné je, že by se horní vrstva ornice odvezla odtud. Jo, což nám přišlo úplně neuvěřitelné, protože to je strašně velká plocha, 1,4 čtverečního kilometru a on říkal, ne, to se dělá. No, je to prohnojený, ano, samozřejmě. No. Taky by se objevila i to semena banka, že jo? No, mohla, no, akorát, že to už by bylo hluboko, jo, je otázka, jak starý by ty semínka byly a jestli by ještě byly klíčivý. No, my jsme tam dělali s Tomášem Vymyslickým, že jo, Tomáš Vymyslický je taky v naší partě a oni dělali pokusy s klíčením a odebrali z různých hloubek půdy vzorky a pak to v Troubsku klíčili
ale říkali, že jim z toho teda vyklíčili hlavně ruderální druhy. Jo, halofity tam nenašli, no ale zase odebrali pár vzorků, jo, a tady máme 1,25 kilometru, tam ty semena někde prostě asi budou. Ale jako ta půda je slaná, jo, hydrogeologové ti říkají, že pořád je tam ta tendence na to, aby se ta vysoká salinita udržovala. Co je problém, tak někteří lidi v Čejči se bojí komárů, to znamená to jezero, že když by bylo slané, tak by tam komáři nebyli, to by bylo OK, ale muselo by být slané jako relativně rychle, protože abychom jim tam nevytvořili peklo, to bychom asi neobhájili dlouho takovýhle projekt. Tak, ještě jaké dotazy říkejte. Tak, pokud opravdu nemáte žádnou otázku, tak já vám děkuji za účast. Milanu, děkuji za hezkou přednášku a myslím, že tradice inauguračních přednášek je dobrá, tak až Milan jednou skončí se svým předsednictvím a předá žezlo nějakému dalšímu nás.